Krátká recenze na ruský film Nejlepší v pekle. Po tom, co jsem včera přivezl tchyni z nemocnice s vykloubenou rukou a zlomeným ramenem, ne, policajti se mě na nic neptali, jsem se rozhodl, že si udělám hezký večer z láhví vína moldavské výroby a novým počinem ruské filmové propagandy Lučně v ádu. Proto některé moje závěry mohou být částečně ovlivněny hladinou vína v lahvi. Celý film začíná na bojišti a vlastně tam nic jiného než boj a umírání neuvidíte. Trochu mě rozčilil podivný formát, který Moskalové zvolili. Jakýsi hraný dokument, do kterého občas vstoupí vypravěč, který vypadá jako postarší drsňák z amerických filmů, a do toho se vám občas promítnou taktickotechnická data zrovna zobrazovaných zbraní. Příběh je prostinký. Část vojáků bílých se má probít vysoké budově, na jejich střechu mají dopravit letového návodčího, který bude navádět nálet bombardérů. Musí to stihnout do určitého času. Po celou dobu vidíte na obrazovce ubíhající minuty. V tomto snažení se jim snaží zabránit cíli žlutých. Tady si řeknete, to těm Rusům ruplo v kouli. Měl to být příběh z rusko-ukrajinské války. Kdepak Moskalové to mají velmi dobře promyšlené. Neudělali tu chybu jako většina propagandistických filmů na ukrajinské straně, která z Rusů dělá takové záporáky, že se staví skoro karikaturami a který jsou naprosto nepřesvědčiví. Tady jsou žlutí, tedy Ukrajinci, zobrazeni jako profesionální, dobře vycvičení a motivovaní vojáci bojující za svoji věc. Postavy Ukrajinců jsou sympatické a mnoho jich také umírá sotva, jste si je stačili zapamatovat. Nebojte se, podobná situace je i na druhé straně ruských bílých. Ti umírají také jako na běžícím pásu. Jejich protivníci totiž nejsou žádní amatéři. Střelba a umírání, natočené až v dokumentárním stylu. První polovina filmu spíše divákovi ukazuje realitu dnešního moderního bojiště. Průzkum drony, bleskové dělostřelecké a raketové přepady, snaha protivníka vymanévrovat nebo naopak zjistit jeho pozici, když tu poslední opustil před pár minutami. Tanková scéna, která v části s hořícími tankisty jakoby připomínala starou sovětskou školu válečných filmů, jako je třeba Bitva u Kurska. Pak nastává boj v domech a zase to mění v naprostou modlitbu k bohům války a smrti. V děsivý balet, v krvavou řeš a stále v tom až dokumentárním stylu. Ano, chlapík, který tyto scény navrhoval, byl starý veterán od Wagneru a tato syrovost a realita z toho doslova čiší. Neuvěřitelné tempo je občas zastavované kratičkými pauzami, abyste si mohl zapamatovat postavu, která je právě před vámi, protože v dalších minutách ji na beton roztrhá výbuch či dávka ze samopalu. A pod tím je jen tichounký propagandistický poton, který se velmi obratně na různých scénách neustále opakuje. Ať už je to scéna, kdy velitel baterie, která se přemísťuje, říká svému řidiči: mají stejný výcvik, stejné myšlení, je to, jako bych se díval do zrcadla. Aby v následující chvíli prozření zastavil náhle kolonu na poslední chvíli, když cestu před ním přeorá dělostřelecká palba. Scéna, kdy voják žlutých, ukrývající se v jedné z místností, zvedne ze země pravoslavnou ikonu, pokřižuje se a umístí na poličku, aby byl o pár sekund později zabit vojákem bílých, který celou epizodu s ikonou zopakuje. Scéna, kdy bránící se vojáci žlutých vítají vracející se hlídku se slovy naši, aby si v následující chvíli jeden z nich všiml kufru leteckého návodčího v ruce jednoho z vojáků a opět začal bleskový a krutý krvavý koncert. Na pozadí těchto a dalších scén slyšíte jen jediné, stále se to stejné opakující. Jsme stejní, jsme příbuzní, jsme bratři. Celý film také nekončí žádným happy endem, kromě splněného úkolu, který stál hromady mrtvých na obou stranách. Ano, určitě stojí za to schlédnout. Ale pozor, je to ruská propaganda.